Zdraví tě Vojta z Dynamic Education a dneska mám pro tebe jedno takový velice kontroverzní video. A možná už jako z názvu vidíš, proč vzniká nějaká kontroverze. A proč by si nějakým způsobem měl holkám lhát? Nebudu tady ve videu říkat, proč by si měl holkám lhát a rozhodně to nebudu doporučovat. Každopádně, na co jsem se chtěl zaměřit v tomhle videu, tak je to, že holky nejsou stavěný na to, aby slyšeli nějakou 100% pravdu. A když to řeknu úplně upřímně, tak samozřejmě lidi nejsou 100% stavěný na to, aby si jim říkal nějakou jako 100% pravdu. Za prvý, i kdyby si chtěl říct 100% jako ten prostor myšlenek, nebo 100% množinu myšlenek, kterou máš, tak to nejde, že jo? To prostě ani jako, ty to ani nedokážeš nějakým způsobem verbalizovat, ty svoje myšlenky, emoce a tak dále, takže to ani nejde. Ale i kdybys to chtěl, tak to ten člověk, který mu to říkáš, to ani slyšet nechce. Jo? Vem si, že by si přišel na nějaký jako obchodní jednání, šlo by ti o ten biznis, chtěl by si prostě jako uzavřít nějakou velmi dobrou jako obchodní věc, nějakou obchodní smlouvu, by si chtěl jako uzavřít nějakou velmi dobrou. Ale uvidíš, prostě naproti, za stolem bude proti tobě, řekněme, sedět nějaký člověk nebo stát, to je jedno, člověk, který je ti nějakým způsobem nesympatický. No a kdyby si měl být 100% upřímnej, tak ty mu řekneš, hele, jsi úplný kokot, nebo jsi úplný čurák, nebo prostě jako nejsi mi sympatický a jsem teda zvědavý na to, jak to tady s tebou přežiju. Jo. A tohle je 100% upřímnost, ale rozhodně nepomáhá vlastně nějakým, řekněme, mezilidským vztahům, nějakým sociálním interakcím, rozhodně nepomáhá ani tomu, že jsi tam přišel pro ten biznis. Jo? Takže je potřeba si jenom uvědomit to a hlavně to akceptovat. Jo? Protože když se řekne, že by člověk neměl být 100% upřímný, tak to samozřejmě budí nějakou kontroverzi. Na druhou stranu, když si to opravdu uvědomíš, jak to vlastně je, tak za první to teda ani jako technicky nejde být 100% upřímný. A za druhý, lidi jako... Ne, že chtějí být úplně oblhávaný, to ne, to zase jako, by byl jako opačný extrém, ale jde o to, že ty musíš v tom světě nějakým způsobem fungovat. Jo? To znamená, že já nevím, možná si čet nějakou knížku, kde se jako říkalo o tom, že máš člověku jako něco vlastně pochválit, ale samozřejmě jako upřímně pochválit, to znamená, když tě na tom člověku něco zaujme, tak ho prostě pochválíš, ať už je to chlap nebo ženská, to je úplně jedno. A tohle to je velice důležitý pro to, aby si v té sociální interakci nějakým způsobem dobře fungoval. A ono samozřejmě podvědomně a i vědomně to ty lidi vnímají, že pokud ty budeš někomu něco chválit, tak ten člověk samozřejmě se nejvíc zajímá o sebe. To znamená, že mu to přijde hrozně jako líbivý a budeš mu prostě přijít jako hrozně sympatický, nebo mu jí, to je úplně jedno. Jo? Takže první věc, co bych tomu řekl, je akceptovat tu realitu taková, jaká je. Prostě nikdy nebudeme 100% upřímní, ani nikdo k nám nebude nikdy 100% upřímnej. A když se budeme bavit čistě o vztazích, tak řekněme, že půjdeš třeba na nějaký date, nějaký rande s nějakou holkou, budeme to tak nazývat rande, já to slovo nemám rád, ale pro tenhle příklad to můžeme použít. No to znamená, ty půjdeš s nějakou holkou na rande a hned prostě, když tam přijdeš, tak jako hej, čau, já jsem tady a přišel jsem tě prostě opíchat, přišel jsem tě dostat do postele. No, byl jsi sice 100% upřímný, ale vsadím se, že jako, dobře, možná hodně výjimečných případek by to ta holka ocenila, ale jako to jsou opravdu jako malý procenta, malý zlomky procent. Ty jsi tam přišel a byl jsi 100% upřímný, ale vůbec to nepomohlo té sociální interakci, vůbec to nepomohlo tomu, čeho chceš vlastně docílit. Ať už chceš prostě holku, že jo, samozřejmě do vztahu, nebo chceš mít prostě milenku, nebo chceš mít prostě nějaký, jak už jsem říkal, nějaký hezký vztah s tou holkou, tak tvým cílem je samozřejmě dřív nebo později tu holku s ní mít prostě sex. Jo? A když za ní přijdeš a bude se ti líbit a prostě budeš tam jako na ní jako slintat, budeš tam civět oči, budeš 100% upřímnej, budeš ti říkat, že ji chceš dostat do postele, tak rozhodně jako ta holka tohle slyšet nechce. Jo? A ona, ta holka, vždycky nějakým způsobem tuší podvědomně, jak to v té interakci funguje. To znamená, ona ví, proč tam jsi. Ona ví podvědomně, že chceš samozřejmě dostat do postele, protože jsi chlap. Každý chlap chce mít s holkou sex. To je to primární, co chlap po ženě chce. Na druhou stranu,
ta holka to chce mít nějak hezky, nějakým způsobem obalený. Jo? To znamená, i když seš s ní v nějakým tom baru, nebo já nevím, nějaký tý vinárně na tom dejtu, nebo klidně i třeba v klubu, nebo na ulici, tak ty nemůžeš za tou holkou přijít a říct jí prostě upřímně, co s ní chceš dělat. Ale ty to musíš nějak postupně zabalit, to znamená nějak krokovat tu interakci, nějakým způsobem vybudovat nejdřív atraktivitu, nějakým způsobem vybudovat nejdřív důvěru, nějakým způsobem samozřejmě mít v hlavě logistiku, abys tu holku mohl správným způsobem a nějakým jako způsobem nenuceným dostat buď k sobě domů a nebo k ní domů. Tak, aby to pro vás bylo, byla dobrá zkušenost, aby to byl win-win. Ale jako proč jsem mluvil o tom prvním bodu, o tom důležitým, tak je to, že akceptuj to, že nikdo není 100% upřímný. Jo? A ona i ta holka samozřejmě s tebou nějakým způsobem chce jako prožít hezký čas, ale ona ti to taky jako neřekne vyloženě, že ona taky neřekne, že ať už s tebou chce sex, nebo ať už s tebou chce, jako holky jsou v tomhle ještě jako mnohem samozřejmě, jak to říct, jakoby vyspělejší v tom nebejt jakoby upřímný, protože oni jakoby jedou na emocích a nejsou většinou schopní bejt až tak přímý jako chlap, jo. Ale i pro tu holku, nebo právě pro tu holku, to potřebujeme tu konverzaci nějakým způsobem zabalit do hezčího obalu. To znamená, když ji máš potom na tom dejtu nebo v tom klubu, tak samozřejmě znáš to prostě krokovat, můžeš říct, já nevím, hele, pojďme se podívat tamhle na výhled, pojďme do jiného baru na víno, pojď, já ti ukážu prostě videa a tak dále a tak dále. To jsou všechno záminky, které dáváš pro to, aby ona s tebou šla domů. Samozřejmě ty můžeš být jako, ani to není 100% upřímnost, ale můžeš být takový, že budeš přímější, můžeš říct, hele, jdeme ke mně domů. Možná ti to vyjde, na druhou stranu jako je tam mnohem větší risk, že ona řekne ne, protože je to mnohem větší krok. Jo. Co já bych k tomuhle jako ještě řekl, nebo k čemu já bych tohle jako připodobnil, tak to je jako, já nevím, možná někdo z vás je třeba salesman, nebo má nějaký jako obchodní znalosti, obchodní zkušenosti, tak tam taky samozřejmě nedřív posloucháš toho potenciálního klienta nebo potenciálního zákazníka. Ty ho vyslechneš, ty se ho ptáš na otázky, zajímáš se o něj, říkáš mu nějakým způsobem úplně jako nepřímo, jak bys mu mohl pomoct a pak až někdy prostě ke konci zasazuješ ty semínka, že jo? A pak až někdy ke konci seš přímější a přímější, ale pořád samozřejmě nejsi 100% upřímnej. Není to o tom, že tam s ním sedíš a řekneš mu, hele, já ti chci prostě tady voškovat o prachy. Jakože, jasně, že ho nechceš voškubat, ale taky, jako, chci tady z tebe dostat prachy, chci z tebe zisk. A musíš mu něco nabídnout, že jo? Musíš ho naslouchat, musíš to nějak krokovat a tak dále a tak dále. To znamená, že samozřejmě, že každý z nás chce mít v tom biznise zisk, ale nemůžeš to vést tak, že budeš 100% upřímný. To je prostě blbost a k ničemu to nevede. Proč jsem dělal tohle video? Ještě jednou zopakuju. Dělal jsem ho proto, protože si všímám u spousta lidí, že oni chtějí být za každou cenu 100% upřímní. Nebo 100% přirozený. Ač já jako vřele doporučuju být co nejupřímnější, tak ale zároveň právě jsem chtěl narazit na tohle, že nikdy nebudete, nebo nikdy nebudeš 100% upřímnej a je potřeba o tom nějak chytře přemýšlet. Já jsem tady mluvil o nějakým dejtu, jak řekněme, jak budovat hodnotu, jak budovat důvěru, logistiku a tak dále. To je jenom jedna z mála věcí, kterou já mám ve svém online kurzu Swipe, který se týká online seznamování. To znamená, pokud ještě si neviděl nebo nevíš, o co jde, tak koukni na link tady v popisku, je to swipe.cz, je to kompletní, komprehensivní program, online kurz o online seznamování. Jmenuje se Swipe, v klidu si na tu stránku klikni, podívej se, co ti může nabídnout a já se s tebou pro tuhle chvíli loučím. Měj se pěkně.